Složitý na tom je totiž, že často to není jenom lež, ale to ty lži je zamíchána trošku pravdy. Mm-hmm. Protože kdyby to byla úplná blbost nebo totální lež, tak to pozná asi každý. Krásný den, přátelé, vítejte tady zpět na našem kanále a dneska si zameditujeme tady na téma, co je pravda a co je lež. Ano, nám přijde totiž, že toto je důležité téma, vlastně nás obklopují vždycky pravda a lež a občas je těžko poznat, co je co, ale obzvlášť v dnešní době, která je taková bláznivá, mi to přijde důležitý, aby jsme měli jasný vedení k tomu to poznat. A dneska kolem toho sdílíme naše myšlenky a máme pro vás i několik tipů, jak můžete vlastně posílit toto rozpoznání pravdy a lži. Mm-hmm. To je ten váš vlastně, nebo ten náš lidský vnitřní detektor, který vám vlastně jako první signalizuje a tady jsem na správném místě, nebo tady se jedná o něco, co se opravdu blízko dotýká toho, co je opravdové. A možná je to takový náš vnitřní detektor, který naskočí jako první, ještě předtím, než naskočí ta hlava. Možná ještě, než se podíváme na ty tipy, nebo na ty naše prostě poznatky, tak se vrátíme ještě do dob, kdy tady jsme se potýkali s tím velkým C, kdy jsme si všímali, že mnoho lidí, kteří by se dalo říct, že jsou tak jako jednodušší, nebo prostě je to hloupé slovo, ale v určitých kruzích se to tak používá, že prostě nemají ty vysoké školy a tak dále, tak vnímali velmi jako citlivě a velmi jasně, že je tady něco, co úplně není ta pravda. A pak tady byla druhá skupina lidí, kteří vlastně sledovali ty statistiky a pořád to tak jako analyzovali a vlastně si vysvětlovali už tou hlavou, že to taky teďka takhle je. A vlastně v našem vidění to hodně lidí právě ta hlava a ten analytický a intelektuální přístup k těm věcem odvedlo od té podstaty. A to si myslím, že je možná ten první typ, že pravda jako taková je velmi jednoduchá, velmi střídmá, velmi prostá, zatímco lži jsou velmi komplikované a vyžadují velkou jako mentální kapacitu to pochopit a vysvětlit. To je alespoň naše pozorování. Možná máte podobné, možná je to naopak u vás, ale jenom sdílíme naši takovou zkušenost. Takže konkrétně to znamená, že často nám pomůže ten takzvaný selský rozum, aby jsme se přiblížili trošku tomu, co vlastně tam je. Protože když někdo ty jako opravdu dlouze musí vysvětlit, proč tohle je ta pravda, tak často tomu tak není. Jo, naštěstí dovolím tady jednu takovou věc. Nedávno, teďka před pár dny začala olympiáda a mnoho lidí zhlédlo ten otevírací ceremoniál, jak se tomu říká. A opět tam bylo vidět, prostě můžeme to vnímat, taky mi jeden přítel říkal, jako oslavu lidství. Ale na druhé straně zase lidé, kteří jsou více spojení s tím srdcem, tak říkali, jako to byl úplně nemožný, prostě šílený vlastně, co tam bylo ukázáno celé planetě. A až takhle se dokáží vlastně rozcházet ty názory. Ale určitě se vás to nějakým způsobem dotklo, jak jsme říkali, ukázali to celé planetě, udělejte si na to názor sami, ale myslím si, že ten, kdo je alespoň minimálně spojený s přírodou, s takovým jako normálním lidským cítěním, tak se alespoň u té poslední večeře páně musel jako zastavit a říct si, tady nám asi prezentují něco, co chtějí, ale je to velmi manipulativní a velmi temný, bych řekl.
Určitě. Ale teďka přijde do důležité. Možná znát pohádku Císařův nové šaty? Císařovi nové šaty, ano. Císařově nové šaty, a pokud ne, tak se určitě dívejte nebo přečtěte si to. Je tomu totiž tak, že tam všichni, co si mysleli, že něčím jsou na tom prostě Císařův dvoře, vlastně nemohli říct, že je nahatej. Jenom to děcko pak mohlo říct, ale on je úplně nahatej. Protože já si myslím, že i tady je to případ, že často, když máme nějaké vzdělávání a máme, tak máme různý koncepty v té hlavě. A často jsou to i nějaké dogmata nebo prostě ideologie. A my všichni jsme, nebo většina z nás jsme prošli prostě tím vzděláváním, tou školou, kde opravdu to škatulkování a tohle je správný, to je špatný a tak to je, nebo tak to bylo. I když je dost dobře možný, že spousta věcí je úplně jinak, než jsme se naučili my ve škole. Mm-hmm. Ale máme to tak, je to prostě, jsou to takové škatulky, mm-hmm, do kterých rychle pak naskočíme, když něco je. A čím víc jsme vystudovaní, tím víc těch škatulek vlastně tam je. A proto to dává i smysl, že často se, jako když se potkáme s lidmi, kteří jsou spíš intelektuální a velmi vzdělávání, což je taky super, ale oni občas mají opravdu problém poznat, že něco je lžeš, protože mají to složitý přemýšlení a spojování, a ne tu jednoduchost, co má třeba to děcko, když řekne, co tady, na co si hrajete, když je nahatej. Jo, možná už přichází ta doba, kdy je na řadě to, abychom se začali dívat na věci, které jsou nám prezentovány očima našich dětí, nebo očima dětí všeobecně. A jak Mila říkala, Císařovi nové šaty je jeden možný způsob, jak se na ty věci dívat. A myslím si, že to je velmi, velmi potřeba, protože právě ten intelekt, to neustálý analyzování nás právě odvádí od toho, od té podstaty. A je právě díky těm všem různým informacím a šroubkům v tom celém stroječku, který tady teďka jsme jeho součástí, tak je velmi jako možný to naladit tak, aby pro každého tady z nás byla nějaká mistička s medíčkem, na který si prostě přilezeme, kde si můžeme sosnout a cítit se tak, že jako máme tu pravdu. Ale vlastně je to pořád, nás to odvádí od té prapodstaty. A nemusíme do detailu jako vědět, proč a za jakým účelem je nám to či ono prezentováno. A to si myslím, že nemusíme, protože nás to zase velmi zaměstnává a odvádí od toho, co je tady a teď, a od té jednoduchosti, od té jednoty. Vlastně všechny tyhle ty debaty okolo, jestli je to takhle správně nebo není to správně, vlastně vytvářejí tu atomizaci, to, že se neustále rozdělujeme, že se neustále jako rozčilujeme nad nějakým tématem, který vlastně je tady do prostoru vloženo právě za tímhle s tím účelem, abychom se o tom bavili, abychom se rozdělovali. No a těch témat je? Mm-hmm. Jasně. A nejenom jako mezi sebou, mezi lidmi, ale i vnitřně. Vlastně i to, že přemýšlíme o nějakých věcech, tak neustále zvažujeme si pro, proti, je to takhle lepší, takhle horší. A vlastně nás to vytrhává z té hry, z té radosti, vlastně z toho jakoby uvozovkách dětského života, který může být na jednu stranu naivní, ale na druhou stranu velmi upřímný. Dítě ti úplně v pohodě řekne, to je blbost, tati, to je úplná kravina prostě, tohle, jako to, co tady děláš, nemá žádný smysl, protože proč se škrábeš takhle, když se můžeš poškrábat takhle, třeba v některých věcech, které děláme, protože jsme zvyklí na to, jak je dělat, a už to děláme x let a jsme zvyklí i takhle přemýšlet právě i skrze naše vzdělávání. My jsme také prošli vysokoškolským vzděláváním, možná trošku svobodnějším v té hudbě, ale stejně tam byly různý koncepty, jak se co hraje, jak to máš dělat, a upřímně to bylo spíše omezující v té vnitřní kreaci, v tom hraní si,
než aby nám to jako propůjčilo jako ten rozhled a tu volnou prostě kreativitu. Takže teď jsem se do toho trošku zamotal tím mým přemýšlením, ale možná chápete, co jsem tím chtěl říct. No tak teďka otázka, co s tím, že jo? Co s tím, jak poznám, co je pravda, co je lež. Složitý na tom je totiž, že často to není jenom lež, ale to ty lži je zamíchána trošku pravdy. Mm-hmm. Protože kdyby to byla úplná blbost nebo totální lež, tak to pozná asi každý. Ale když je to tak prostě takový mix všeho a určitá míra je na tom možná, a tak se to mnohem hůř pozná. Takže máme tady několik typů, jak s tím pracujeme my, tak možná vám to taky pomůže. A hned první typ bych řekla, že často je velmi ulevující, když řekneme, nevím, já prostě nevím, jako mi to přijde divný, ale nevím, protože nemusíme hned všechno vědět. I když často to, na to přijdeme, ještě často ta první reakce je důležitá, ale jestli to jsou témata, jako jestli C-čko bylo opravdu takový, anebo jestli viry existují, jestli země je placatá, jestli existovala prostě ta druhá světová tak, jak je nám prezentovaná a tak dále a tak dále. Můžu klidně říct, já nevím. Já prostě nevím, já jsem u toho nebyla, nebo nemám k tomu všechny informace. A pak cítím, že dobře, a je v pořádku, že nevím. A pak postupně můžu si k tomu přiblížit a třeba si udělat nějaký názor, který během té doby, co si s tím zabývám, může trošku kolísat sem a tam. A třeba časem mi přijde nějaká odpověď, ale není potřeba hned všechno říct. Tak to je a já to vím. A pak často máme totiž pocit, že to, za to bychom i bojovali, protože víme, že země je placatá a já ti to jako vysvětlím tady. Ale vlastně proč? Je to dost dobře možný, že jo? Ale je v pořádku říct, dobrý, já zkusím jako si to vypátrat, zkusím se nacítit a uvidíme. Jo. Potom ta druhá věc je... Abychom se dostali více do toho tady a teď, tak zase naše klasické, spojte se s přírodou, vlastně jděte třeba na boso po nějaké louce, dotkněte se stromu a řekněte, ano, ten je tady, ten je reálný, ta kůra, kterou cítím pod svými prsty, pod svou dlaní, cítím vůni toho stromu, cítím vůni mokré trávy, to je reálný, to je ta realita, to je tady a teď. A všechno ostatní jsou jenom možnosti. A ještě to tady přiblížím. Opravdu existují dneska technologie, možná i spojené s umělou inteligencí, že vlastně, co je nám prezentováno v televizi, i třeba v alternativních médiích na internetu, vlastně nikdy nemůžeme říct, to se opravdu 100% stalo, protože ani možná profesionál pozná, že to je Photoshop nebo absolutně jako vlastně natočeno v nějakém studiu, nebo možná se to dá poznat, ale opravdu nikdy nevíme, co je nám tam jako podsouváno. Proto je dobré, když jsme pořád v těch myšlenkových procesech a hledáme ty informace, občas jsme jak junkies, jako prostě závisláci, prostě hledáme další a další informace, kam se to teďka pohne, aby jsme věděli, aby jsme byli nějak připraveni, taky občas můj případ, tak je opravdu dobrý potom jít ven, sáhnout si na ten strom, utrhnout nějakou bylinku, jít na boso, cítit tu nerovnost té půdy, tu teplost teďka v létě matky země, nádech, výdech tady a teď, v tenhle ten moment, to je realita, to je opravdovost. A podle tohoto kritéria, podle tohohle z toho zážitku, jako když máte určitou míru, která je standardizovaná, tak kouknout, kde co pasuje v souvislosti s tím mým pocitem té opravdovosti. Je to možná trošku taková hra, ne vždycky to jde hned, ale když potom je nám právě něco prezentováno a hlavně je to spojeno třeba s nějakou emocí, hlavně strachu nebo nejistoty, tak jít právě do toho zážitku, který jsem měl tam s tím stromem a zkusit to, je tohle to také tak opravdové. A pokud řeknete ne, tak
prostě musíte si dát ten filtr, musíte se trošičku obrnit vůči tomu, protože tahle ta emoce je velmi penetrantní a jde do nás a my potom vlastně skrze ten strach a tu nejistotu děláme rozhodnutí, které bychom nikdy neudělali. Takže vždycky se vracet k tomu prazážitku, vždycky se vracet k tomu opravdovému zážitku, protože to je vaše vnitřní míra, to, co je pravda a to, co třeba je vymyšlený. Ano, souhlasím, že příhoda je opravdu silná. Můžete jít ještě o krok dál, jako je ten strom, samozřejmě i všichni ostatní živly, můžete jako poslouchat, jak šplouchá voda, můžete pozorovat, jak vítr si hraje s listami a tak dále. Ale můžete jít ještě o krok dál a sbírat divoké bylinky, jak vám to tady řekneme už, já nevím, kolik let. Najdete o tom tady v tom kanálu spoustu příspěvků, co, jak poznat. Dáme vám nahoru ještě do infokarat i naše kuchařky, protože nám to dává obrovský smysl. Skrz to, že to konzumujeme, tak vlastně tu pradávnou sílu, tu pravdu, tu podstatu dostaneme do sebe. A máme vyzkoušení, nebo naše zkušenost je, že nás to posílí i v tom, že poznáme, co je pravda, co je lež, že nám to pomůže posílit intuici a ten náš vnitřní bullshit detektor, o kterém jsme už mluvili, najednou, když se něco blíží, tak hned vlastně reaguje. Mm-hmm. A to je možná další tip a další důležitý bod, že je potřeba se dostat do sebe, jako poznat se v sobě tak, že když přijde nějaký impuls, nějaký nějaká vlna, nebo nějaký vnímání, nějaký pocit v tom těle, co nám vlastně chce říct. Protože když jsme pořád v pohybu, pořád děláme ty naše úkoly a všechno chceme stihnout, tak často není to zastavení se a říct, hele, něco cítím, něco prostě přijde, nějaká informace. A když se na to nezaměříme, tak po nějakým čase vůbec nemáme šanci ani se na to naladit. Tak je důležitý si i dát prostě dostatek klidu, zase v té přírodě, dejme tomu, anebo když máte nějaké rutiny, nějaké praxe, jogové, dechové cvičení a tak dále, a tak dále. Tak určitě dává smysl tomu dát nějakou pozornost a říct, jo, to patří do každodenního programu. A když je to už, to je úplně jedno, to je vlastně to meditativní naladění, které můžete i mít, když jdete s vysavačem, anebo když krájete cuketu, to je úplně jedno. Ale být opravdu, obydlet to tělo a cítit, co se vlastně děje, protože pak přijde impuls. Někdo má husinu, někdo někomu prostě šimráv přiše, někdo prostě cítí něco jiného ještě. Někomu se třeba stáhne břicho, nebo... Tak. A zažívá pocit úzkosti, že jo, právě když sledujeme něco dramatického, tak a to je vždycky i ta reakce toho těla. Já myslím, že každý má úplně jinou reakci a možná nám můžete potom tady napsat do komentářů, mě by to osobně velmi zajímalo, jak ten váš bullshit detektor prostě se ozve. Není to nějaký vrrr, jak by dělal nějaký detektor, že jo, ale nějaký znamení nám dává, tak budu ráda, když mi to tam napíšete. Hmm. Jenom bych možná tady řekl, tuhle jsme se bavili s Ivetkou Duškovou a on říkal, a co to je ten bullshit? Možná to vysvětlím v angličtině jako slovo pro blbost. Prostě kravinka taková. Takže to vlastně detektor, který si používá třeba najít nějaký poklady nebo nějaký kovy. Ale tenhle detektor nám vlastně najde takový blbosti anebo lži. A já myslím, že jako v té výbavě božský to máme všichni, akorát když tomu nevěnujeme tu pozornost a když řekneme, aha, mám husinu, tak já si vezmu svetr. Může to taky být případ, ale může to znamenat i něco úplně jiného, nebo jiný pocity, který kolem toho máte. Tak si toho važte a třeba i řekne, hele, děkuji za to znamení, že přijde mi nějaký impuls, protože když si toho vážíme, když tomu dáme tu pozornost, tak to posílíme a přijdu nám třeba i mnohem častěji ještě. Ano. OK. Tak jo, aby jsme to neprodlužovali, pár tipů na to, jak se v dnešní době trochu víc vyznat a jak nejít právě do těch různých emocí, kterými jsme tady teďka, ke kterým jsme zváni, bych to tak řekl. To není tak, že je musíme cítit, musíme na to naskočit,
ale je právě dobré pěstovat tu vnitřní citlivost vůči těmhle těm pozvánkám a buď to je nechat ležet stranou a opravdu se zase spojit s tím, s tou svojí podstatou a spíš pěstovat věci, které nás podporují, které podporují celek. A to jsou většinou věci, které jsou spojené s radostí, s kreativitou, a s takovým pozitivním hledem nebo pohledem do budoucnosti, který taky dnes mnoho lidí má prostě problém se podívat do budoucnosti jako s optimismem, protože na každém rohu stojí někdo, říká to, ale to se podělá, tamhle bude nějaká něco, a něco špatného a to se pak špatně jako dívá do budoucnosti a vlastně se tvoří něco pozitivního. Je to takové jako čekání. Ale je to právě na nás, jestli tomu podlehneme, jestli tomu dáme tu pozornost a potom zůstaneme v takovém jako stavu nečinnosti a zamrzlosti, anebo vědomně se zahalíme do takového jako kokonku, který nám pustí vlastně věci, které nás podporují dovnitř. A my si je tam sami pustíme. A zase to opakuju, už jsme to říkali několikrát, neznamená to, že zavíráme oči před vším, co je tady blbě. Jako, že bych řekl, že olympiáda začala úplně nádherným prostě ceremoniálem. Ne, prostě ne. Za mě, přátelé, ne. Já to možná trošku upřesním ještě, protože mi to přijde důležitý. Znamená to, že nekoukám pořád na nějaké zprávy a nemusím to zkoumat až do detailu. Občas mi stačí, že zachytím nějaký headline, prostě nějakou, jak se říká český? Jo, jako nadpis. Nadpis. Prostě nějakou zprávu, ale pak nemusím číst celý článek. Když teďka jako vím, že muž, když se cítí jako žena, může tam klidně bojovat na olympiádě s holkama, jako v box třeba, jak to bylo, jo? Tak já nemusím číst celý ten příspěvek a nemusím se podívat, jak tam jako vlastně ty holky úplně položí. Jako. Nemusím to vědět, ale stačí mi vlastně ta informace, abych věděl, a ten můj detektor už dělal, co to je tady. A to se týká i hlavně zpráv, které jsou velmi negativní, to je spíš možná trošku vtipný, i když. Ale když je, už se něco děje někde na světě a děje se jako spoustu věcí teďka, které se nám opravdu nelíbí a které jsou tragické, tak nekoukejte na ta videa, nekoukejte na to, jak tam padají nějaké bomby nebo jak jsou záplavy, jak to tam odplave auta a tak dále. Zachyťte třeba tu informaci, protože já si myslím, že je důležitý jako trošku vidět, co se děje. Ale nestoupněte to toho, protože ty obrazy vlastně nám zase nahrajou i ty pocity, ty strachy a tak dále. I když s tím nepracujeme úplně vědomě, tak nás to zaplave. Ano. Tak si myslím, že je důležitý opravdu tady dodržet nějakou čistotu toho našeho prostoru. Hlavně toho zrakového vjemu. Až 80% všech těch informací a pocitů v nás přichází právě skrze naše oči a ty obrazovky jsou dneska prostě tím hlavním kanálem, kterým i my tady s vámi komunikujeme samozřejmě, ale snažíme se to držet tady tak jako čistě a určitě jsou třeba tady na YouTube nebo na Instagramu, na Facebooku věci, které jsou právě podporující, které vám dávají tu naději, které vám dávají ten dobrý vhled a nadějný pohled do těch dalších měsíců. Ještě jenom na závěr řeknu, to mě napadlo, jak jsi říkala o těch nadpisech, protože právě přečteme si ten nadpis, řekneme si, to je jaká blbost, prostě to je fakt už jako za čáru. Ale pak si přečteme ten článek a na konci si říkám, no jo, vlastně, a proč vlastně ne? Jo, to je právě ta věc. Nejdřív zareaguje ten zdravý selský rozum a pak přijde to ratio, kde vám to tam v tom článku tak jako pěkně rozepíšou, že něco je potřeba akceptovat tak, jak to teďka jako je potřeba akceptovat. A vy si pak řeknete třeba, no jo, tak možná i jo. Jo, a to je právě ten moment, kdy vlastně zahodíme úplně ten první pocit, třeba s tím boxem, to je dobrý příklad, a vlastně si to vymyslíme, no jo, proč vlastně, teď ten kluk, on asi taky je nešťastný, tak proč by tam nemohl jako se s těma holkama chvíli jako poboxovat, že? Takže, ale dobrý, to každý si, že jo, samozřejmě musí nějak sám i to
vykoumat. Ale náš názor je absolutně jasný, nemáme vůbec s tím žádný problém říct naplno, že to je fakt jako blbost. Dobrý. Dobrá, ale ať si každý právě zapne ten detektor a sám pro sebe, protože co nám přijde blbost, třeba vám dává nějaký smysl a je to oka. Ale jako jde o to, aby každý pro sebe poznal, co je co a co mi pomůže dál na té cestě a jakým směrem se chci vydat a jakým ne. Mm-hmm. Tak o tom to vlastně dneska bylo. Přesně tak. Nechte nám komentář. Koukněte do karet, jak se můžete skrze divoké bylinky ještě více spojit s tím, co je tady a teď, co je opravdové, co není fake food, co je opravdová obživa pro nás, pro žijící bytosti. Tak. A my se na vás budeme těšit u dalšího videa.